Dobrý večer. Dovolte mi, abych vás přivítal na závěrečné konferenci Pražské školy Alternativ na jejím prvním panelu. A moje jméno je Majíček a budu dnešní závěrečnou konferenci moderovat. Je mi velkým potěšením, že můžu přivítat naše panelisty a vezmu to ze své pravé strany. Po mojí pravé straně úplně nejvíc vpravo je Petr Kuček. Dobrý den. Následuje Jiří Štek. Dobrý večer. A Ivana Čonková. A po levé straně je to Václav Klusák. A tento panel se bude zabývat třemi tématy a potom jejich reflexí ze strany politiků. Promluvíme nejprve o potravinové bezpečnosti, soběstačnosti a otázkách, které s tím souvisí. To bude mít Petr Duček. Potom se zaměříme na daňovou spravedlnost, o tom promluví Jiří Štek z iniciativy Pro Alt a nakonec o sociální vyloučení, což přenechám Ivaně a Maripose Čonkové. A následovat bude potom politická reflexe. A máme tady Václava Klusáka, což je místopředseda Komise pro lidská práva České strany sociálně demokratické a čekáme ještě na zástupce Komunistické strany Čech a Moravy, kterou by měla reprezentovat Václav Exner, takže doufáme, že dorazí. Já už to nebudu dále zdržovat a rovnou předávám slovo Petrovi Tučkovi, který začne se svým příspěvkem.